Vážení přátelé, zdravím vás z mého stařičkého žiguličku. Zase je tady jedno video z auta a tentokrát je to bohapustá účelovka, protože neprozřetelně jsem včera na Facebooku slíbil, že dnes řeknu pravdu, tak už mě asi nic jiného nezbývá a řeknu ji tedy teď, jo. Můžu trošku ze široka, prázdniny, že nikdo nikam nespěchá, tak co. No, úterý 17. srpna a já mám na svých hodinkách 11:45, tedy za chvíli pravé poledne. Řekněme, během odpoledne k večeru se toto video dostane ven. Tak jenom, abyste věděli, kde stojíme. No, zaprvé mě velmi překvapil ten mediální zájem a chvilkama i povyk po té, co se teda zjistilo, že odcházím z Českého rozhlasu. Podivil jsem se tomu a podivuju se tomu, protože každou chvíli prostě nějaký moderátor odchází z Českého rozhlasu anebo přichází, nebo do kteréhokoliv jiného média. No ale tak asi prostě je tady ta okurka, že? Tak co? No a objevila se řada spekulací, co bude dál. A já vám to řeknu, co bude dál. Už mi nic jiného nezbývá a dál už to nemůžu tajit. Takže chci říct na úvod, že jsem v dobrém přicházel do Českého rozhlasu a v dobrém jsem Český rozhlas opouštěl, nebo opouštím. Jo. To, co jsem, ten pořad Xaver a host, který jsem tam dělal, tak zaprvé mě to bavilo. Měl jsem skvělý šéfy, s kterýma jsem vycházel, skvělou paní produkční, bezvadného šéfa vysílání. Takže toto všechno funguje, no ale někdy si člověk musí říct, že chce jít dál, i když si potom může vyčítat, že může říkat, byla to škoda, třeba, nevím. No tak je to žánr, který mě baví a s velkým potěšením říkám, že se ukázalo časem, že ten formát je úspěšný u diváků, promiňte, úspěšný u posluchačů, že? A u diváků taky trošku, protože někdy k tomu je i video. No ale hlavně u posluchačů a to je vlastně, jak si to očtu běží, že? Tak to je potřeba říct na úvod. No, a hodně lidí se mě ptalo, proč vlastně odcházet od dobře rozjeté show. A je potřeba říct, že některé věci jsou silnější a důležitější a stejně vím, že už se to tak v minulosti stalo, že mě dřív nebo později bude po rádiu smutno a budu hledat příležitost třeba, jak se opět k tomu rozhlasovému mikrofonu dostat, no, protože když to člověk dělá tolik let, tak si na to samozřejmě trošku zvykne. No, rád řeknu i ty, no rád, raději řeknu i ty věci diskutabilní. Byl jsem v Českém rozhlase pro management trošku složitým elementem a zlobivým dítětem. Jste možná pochopili z médií často. Ale přesto musím teda říct, že vedení Českého rozhlasu ve chvíli, kdy nebyl průšvih v samotném vysílání a kdy se vlastně nehrálo o moc, tak se za mě vždycky postavili a to já jsem ostatně v celou dobu, co jsem v médiích, měl na takový šéfy štěstí, ať to byl Mirek Škoda nebo Barbora Tachecí na Frekvenci 1,
musím říct, že se za nás vždycky postavila, stejně jako Mirek. Radka Jona na nově a tak. Jediná taková trošku hořká pachuť mi zůstala po mém angažmá v České televizi Brno, kde jsem odcházel po té, co jsem zjistil, že to je jako jedna intrika za druhou, ale to už vzal čas a už to není důležité. No tak Český rozhlas jsem si musel zařadit mezi ty zkušenosti, kdy to funguje tak, jak má, že šéf svýmu moderátorovi věří a stojí za ním. A to je strašně v této profesi důležité. No. Komplikace další byl můj vstup do Rady České televize, což popravdě řečeno se nelíbilo a dodneška nelíbí ani majitelům XTV, možná i některým kolegům. A byla to možná taková trošku i hořká pilulka pro moje šéfy v Českém rozhlase, protože vzhledem k tomu, že to jsou lidi mediálně daleko zkušenější než já, tak si lépe dokázali představit, co bude následovat a jakou špínou mě protáhnou média spřátelený s Českou televizí, což se potom následně stalo, včetně všech možných citronů a tun článků na dezinformačních psech a já nevím čem všem. Jo. A vlastně to nikdy neutichlo, tak a neutichne to zase na druhou stranu, každá reklama, že no a tak dále. Ale i v této chvíli mi pan ředitel říkal, hele, jestli to chcete zkusit, běžte do toho, co nám zbývá, a taky mohli třeba nějak zakročit. No. A takže unfun terrible se říká ne, nebo tak nějak je to prostě. A myslím, že nastala ta pravá chvíle, abych měl trošku víc času a věnoval se něčemu jinému. A teď teda ta pravda, jo. Teda ta pravda, jaká je. Veškeré spekulace o tom, že budu kandidovat za nějakou politickou stranu do poslanecké sněmovny. Že budu kandidovat na generálního ředitele Českého rozhlasu. A všechno, co se prostě objevilo ve všech možných médiích a údajně i ve všech možných diskusích. Není to pravda. Není to pravda. Pravda je, přátelé, takováto a je důležitá. Je důležitá. Já jsem 27. května loňského roku byl zvolen do Rady České televize. Pravda, trošku nečekaně. Pro všechny a hlavně pro mě. Myslím, že to byla spíš i shoda náhod. Ale když už jsem tam byl a jsem, tak jsem se celou dobu snažil udělat maximum možného, proniknout do toho, zjistit, co vlastně Rada České televize může, co vlastně nemůže. A vůbec, jaké je rozložení sil, protože je to, každé slovo je tam tanec mezi vejci, protože, jak víte, stačí říct prostě to, co řada z nás, a neříkám, že všichni, ale řada z nás řekne na sociálních sítích, v běžném životě, kdekoliv za den, řeknete, že je prostě někdo na hlavu nebo něco a už startují letky novinářů a říkají, že jste hulvát a tak. Jo. Já si myslím, že mnohem horší je, když se třeba lže a když si někdo ze své účasti v té radě jakékoliv, jo, dělá výkladní skříň. No
A tak jsem dospěl k závěru po roce a něco působení v Radě České televize, že to, co tam děláme, má význam. A že je potřeba ještě na některé věci se zaměřit víc. Já jsem ani na vteřinu nebral svoje angažmá v Radě České televize jako mezikrok k něčemu. Jakože ani na vteřinu mě napadlo, že bych někam kandidoval. Ostatně i tato kandidatura, tedy do Rady České televize, byla více méně shoda náhod. A okamžik, když jsem si řekl, že člověk může čmárat po sítích statusy, co se mu líbí a nelíbí, může štěpným způsobem, nebo Bůh ví jakým, často skovaným za anonymní profil, komentovat ty ostatní a vysvětlovat, co všechno je špatně a jak by se to správně mělo dělat. Ale já, moje přesvědčení je takový, že když už, tak je potřeba to zkusit a jít do toho. A já jsem to udělal, tím se nechválím, tím si spíš stěžuju. Ale když už, tak jsem nějak nekalkuloval ani s nějakým politickým angažmá a nabídky byly. Teda a nabídka byla, tak abych byl úplně přesný. Natož se spáru nějakého managementu někam. Chci mít volné ruce teď pár měsíců, protože v Radě České televize jsme udělali řadu věcí. Spoustu věcí, které se i někomu nelíbily. Řešily se nepříjemnosti s pozemkama pod ostravským studiem. Konečně se po letech nastavila nějaká agenda stížností, jak se vlastně řeší stížnosti, které přijdou radě, ne České televizi, ale i k rukám rady. Strávili jsme na tom spoustu času a snad i třeba slavných 66% odměny pro generálního ředitele, kterou jsem navrhnul já, tak tam se to rozdělilo na dva tábory, nebyl spokojený vůbec nikdo. Tábor těch, kteří mají pocit, že měl dostat nulu nebo mnohem míň za loňský rok, a tábor těch, kteří měli pocit, že měl dostat 100%. Komentovala to spousta lidí, dokonce několik lidí mi kolem toho zavolalo, psali mi na Messengeru, na WhatsAppu, jak se to jmenuje všechno. Já jsem skoro všem odpověděl, přesto jako je těžké to pochopit. Řeknu to jednou větou, generální ředitel České televize má uzavřenou mnoho let manažerskou smlouvu, kde je napsáno, že pokud se rada do konce června příštího nedohodne na vyššího bonusu, tak dostává automaticky 100%. Když si vezmete, jaké je momentálně rozložení sil v radě, tak 66% byl jediný kompromis, který prošel. A pravda, všichni ti, kteří to považovali za zradu a psali mě téměř výhružné SMSky a maily, jak je možný, že je dostal, a já nejsem s tou televizí spokojený. Tak bylo to jenom z neznalosti věci. Někteří mě potom i napsali a omluvili se, protože nebylo na vybranou. Bylo na vybranou buď to 100%, to znamená, že by se rada nedohodla na ničem, a nebo 66%, a navíc v radě v tu chvíli bylo o 4 členy míně, než tam mělo být. A navíc se dva omluvili, když se to projednávalo, byl to poslední možný termín. Takže maximum možného, stojím za tím, rád to každému vysvětlím.
takové ty důležité věci jako rozpočet a výroční zpráva a tak, pro mě to těší, že já ty dokumenty si nechci jen tak nechat projít rukama a někdy je to pro mě z něčí čísel, takže si zpravidla najdu někoho, kdo mě řádek pořádku vysvětlí, takže tím nad tím trávím mnohem víc času, než to na první pohled vypadá. A na rozdíl od jedné paní kolegyně z Rady České televize, která chodí po médiích a v rámci své předvolební kampaně vykřikuje, že rada je bezzubá, že vlastně rada má prázdniny nebo je nefunkční, že rada je pes uvázaný u boudy s plnou miskou žrádla. To už není jenom to, že by mě to mrzelo, protože mě to opravdu mrzí, ale teď už nevím, jak ostatní kolegy z rady, teď už mě to dokonce i uráží. O to víc mě to provokuje k tomu, aby ještě abych se těm věcem okolo Rady České televize věnoval víc. Jeden z těch důvodů, proč, když dostal jsem, pravda, jednu nabídku, jenom ne víc, kandidovat do politiky, a jeden z těch důvodů by, proč jsem si o tom vůbec nepřemýšlel. Pro mě je absolutně lidsky nepřijatelný princip zkoušet teď nějakou kandidaturu za jakoukoliv politickou stranu nebo hnutí s vědomím, že se tam buď to dostanu nebo nedostanu, a ještě bych měl vám, divákům, říkat, no a když se tam nedostanu, tak zůstanu v té radě, to je taková jistota. Neumím si to potom představit, kdybych se teď měl postavit za nějaký program konkrétní politické strany nebo hnutí. A jak bych potom bych zůstal v radě, třeba po neúspěšné kandidatuře, jak by mě ti lidi věřili, že tam v tu chvíli, když se projednává třeba zpravodajství, publicistika a ty věci se tam projednávají často, jo, pořád tam jsou takový jako problémy tohoto druhu. Jak bych těm lidem vysvětloval, že ještě včera jsem teda absolutně kopal za zájem jedné politické strany, objížděl jsem náměstí, chodil to vyprávět po médiích, ale dneska už jsem ten, kdo se alespoň snaží všem politickým stranám měřit stejně. Tomu snad nemůže uvěřit vůbec nikdo. A pro mě je toto nepřijatelný, takže já, kdybych zvažoval, já ještě pořád mi to přijde komické, jo, kandidaturu kamkoliv, tak první, co bych udělal, tak bych čestně opustil Radu České televize, protože tak to má být. Neboli, a ještě jednou ta pravda, hodlám se teď víc věnovat Radě České televize, byť toto nebyl důvod, abych to nestavil do nějaké rovnice, že jsem si říkal, teď odejdu z Českého rozhlasu, budu se víc věnovat radě. Je to takový příjemný vedlejší efekt. Budu se víc věnovat Radě České televize, protože je tam práce jako na kostele. Předpokládám, že politická reprezentace, tu, myslím tím sněmovna, dovolí členy rady už aby to bylo, ale to vlastně není moje starost. Chci se o hodně víc věnovat svýmu kanálu Xaver Live, na který se právě díváte, a chci se věnovat XTV, protože nám přibývá diváků, přibývá zejména diváků, kteří si platí na XTV
premium, to znamená XTV bez reklam na, na kanále Xaver Live členství. Možná už někteří víte, že máme některé pořady, respektive zatím jeden, Wilsonova 10, který je pouze pro členy kanálu. A jeden z těch dotazů, prosím vás, který jsem dostával teď během těch posledních hodin, jestli hodlám vstoupit do volebního boje. A na to vlastně já musím odpovědět ano. Ano. Je to jedna z věcí, kterou můžu udělat a hodlám do toho vstoupit tak, že se budu snažit dát prostor všem, jak to časově zvládnu. Už jsme v XTV vymysleli jakýsi systém takových jednoduchých debat předvolebních a na streamu, to znamená při živém vysílání, těsně před volbami jsem nabídnul všem relevantním politickým subjektům účast v debatě s lidma, to znamená otázky lidí a tak. A to je můj podíl nebo můj úkol, jakým chci vstoupit do předvolebního dění. Chápu možná trošku i možná, že nejvíc moje a naše kritiky rozčiluje, že se bavíme naprosto se všemi, dáváme prostor všem. Ale to už je stará písnička, to víte. A zásadní, tedy chci se věnovat rozvoji XTV a tím, jak přibývají sledující a platící diváci, tak prostě cítíme víc zodpovědnosti. A pak je tady jedna důležitá věc, a to je debata o financování médií veřejné služby. Vytvořil jsem několik, nebo dal jsem dohromady skupinu asi 5 lidí, brzo vám to, pokud to bude mít nějaký zásadní výsledek, oznámím. Teď se snažím vtáhnout do hry alespoň některé zákonodárce a to, kolem čeho všichni chodili po špičkách, to je zvyšování koncesionářských poplatků nebo úplně jiný systém. Tak o tom chci otevřít debatu. Ekonomicky tomu nikdy nebudu rozumět. Já nejsem, jak dobře víte, vystudovaný ekonom. Ale rozhodl jsem se tuto debatu nějak moderovat. Ptát se i vás, veřejnosti. Teď jsem věnoval poslední dny hodně času a diskuzi s jistou agenturou, která provede průzkumy, co si o tom myslí veřejnost. Protože tím začínáme a už nás čeká takovéto základní, ta základní sestava už třetí sezení a hodlám nabídnout účast tady v té partě, řeknu to takhle familiárně, protože to není žádná iniciativa občanská, ani žádné hnutí nic, je to jenom debata, tak hodlám k té debatě přizvat zástupce médií veřejné služby, někoho z managementu a to je to nejdůležitější, co chci teď několik měsíců dělat, prostě tuto debatu otevřít, než bude pozdě, protože teď, když do hospodaření České televize trošku vidím a tu věc jste ostatně slyšeli v médiích mnohokrát, že Česká televize čerpá z fondu televizní poplatku postupně a tak dále. Už je tam určitá nějaká částka, která je
vlastně neprolomitelná, no ale za ty poslední roky tato legrace stála několik miliard. A de facto, i když účetně byla Česká televize na nule, tak de facto byla v mínusu. Mrzí mě velmi, že jsem do této společnosti k té diskuzi nemohl pozvat paní Lipovskou, protože si myslím, že je to opravdu mimořádně pracovitá dáma s velmi inteligentní, s velkým rozhledem a s, řekl bych, s tím nejlepším ekonomickým backgroundem. No ale to se nedá nic dělat. Pracujeme na tom, chápu, že to je možná Pandořina skříňka, která mě bude stát ještě možná víc nervů než celé působení v radě. Ale jestliže tuto otázku do této chvíle neotevřel někdo jiný, tak ji otevřu já a budu na tom pracovat. Chápu, že to není moc zajímavé, výživné, šťavnaté, ale přesto vy všichni, kteří platíte poplatky České televizi, Českému rozhlasu, tak by vás to přinejmenším okrajově zajímat mělo. Uvnitř České televize se snažím v klidu nebo s klidem pracovat na to, aby se pokud možno snižoval počet těch lidí, kteří mají pocit, že platí za nějakou službu, kterou ne, že jenom nepotřebují a která jim je nepříjemná nebo jim přijde nekorektní. Je to boj na dlouhou dobu, jak jste pochopili. A od začátku říkám, už v době kandidatury, že nejdu dělat revoluci do České televize, nejdu si vyřizovat účty, když tam mám nějaké účty, ale to jsem tak jako zapomněl, tak my už z minulosti víme, jak to dopadá, když se někam háže granát. Jo? A tak jako jsem přesvědčený, že Jana Bobošíková tenkrát při televizní krizi stála na správné straně, měla pravdu a celé to bylo velmi nešťastné, tak se nepovedlo nic, prostě dopadlo to špatně. Výsledek velmi rozpačitý do dneška. A podotýkám ještě jednou, měla pravdu a stále na správné straně. A já si myslím, že jít cestou jakési snahy nepřátelského převzetí ničeho, nebo já nevím, jak to říct. Tak to je blbě, je potřeba vyjednávat a je potřeba ty věci otáčet. A já často otáčet pomalu. A já často v poslední době dostávám od vás i zprávy nebo maily, že máte pocit, že i zpravodajství České televize a publicistika vypadá trošku jinak, než třeba před 2 lety. Takže poslední věc, možná ještě řeknu, když jsem říkal, chci mít víc času i na to, abych mohl vysílání České televize před volbama víc sledovat, protože Rada České televize je tam od té kontroly veřejnosti, jak víme. Přátelé, žádná kandidatura nikam se nechystá. Stojím relativně pevně nohama na zemi, vím, co chci dělat. Nějakou dobu se chci víc věnovat Radě České televize a zejména XTV a tomuto kanálu, protože teď už se ukázalo definitivně, že obojí má smysl. Je mi naprosto jasné, že za pár
měsíců mě bude po rádiu smutno, protože rádio považuji za nejintimnější médium a ostatně 17 let na Frekvenci 1, předtím nějakých 4-5 let v rádiu v Brně a teď 2 roky na Českém rozhlase, tak to už se člověku vryje pod kůži a v tomto ohledu chápu třeba i ty politiky, kteří jsou ve sněmovně třetí volební období, tak chtějí být čtvrtý. Tak toto beru. Já budu rád za každou vaši podporu. Nechci po vás žádný hlasy ve volbách, ale třeba jenom za podporu považuji to i, že se nad některýma věcma, které jsem tady říkal, zamyslíte. A ani nemusíte nikam psát. Jo. Tak to je jedna věc a všechno jede dál. A na závěr ještě jednou díky teda panu Mengerovi a Kozlerovi z Českého rozhlasu, paní Chládkové, paní Richtecké, tam je bezvadná parta technikům, panu Rypanovi třeba, a kolegům a majitelům z XTV, Standovi, Mirkovi, Kubovi, Andreje, Lukášovi, protože ti se mnou tady tím vším proplouvají a mnohdy některé ty nepříjemnosti dopadají i na ně. Ale myslím, že teď je ten okamžik i před volbama a měli bychom udělat všechno, co je možné. Takže sledujte tento kanál. Mám prý říkat, abyste si dali odběr, ale to je jedno, jestli chcete, tak si dejte odběr. A vy z vás, kdo si platíte členství, tak těm děkuju dvojnásob, protože z toho žijeme teď vlastně, když už skončil Český rozhlas. Mějte se krásně a říkám to vždycky na těchto takových vážnějších streamech z auta, ale dnes říkám, prosím vás, je to vždycky nadsázka, jo. Sloužím lidu.